divadelní představení, nespočet hudebních koncertů, sportovní akce, výstavy, program pro děti, jarmark na návsi. Kdo první červnový víkend zavítal do Dolních Bojanovic, rozhodně neprohoupil a ani chvíli se nenudil. Dolní Bojanovice slavili výročí 820 let od první písemné zprávy o jejich obci a při této příležitosti uspořádali třetí sjezd rodáků. Od pátku do neděle mohli nejen místní, ale také rodáci žijící ve všech koutech světa navštívit opravdu rozmanitý program slavností, který vytvořili obyvatelé Dolních Bojanovic. Ti opět dokázali, že Dolní Bojanovice jsou obcí plnou muzikantů, divadelníků, sportovců, zkrátka mnoha velmi šikovných lidí. Máme tady velkou slávu. Letos si připomínáme 820 let od první písemné zmínky o obci a zastupitelstvo obce schválilo uspořádat třetí sjezd rodáků a přátel Dolní Bojanovic. Ta první písemná zmínka se objevuje v darovací listině z roku 1196, kdy vlastně olomoucký kníže Vladimír daroval se svolení svého bratra, spoluvladaře Břetislava ve Bojanovic klášteru Hradisko u Olomouce. Slavnosti byly započaty mší svatou za bojanovické rodáky, které se účastnili otec Ladislav Hubáček, otec biskup Petr Esterka žijící v Americe a otec Václav Novák. Účastnili se té mši svaté vlastně rodáci z Dolních Bojanovic, takže otec Ladislav Hubáček, právě ten otec biskup Esterka z Ameriky a pak ještě otec Václav Novák tam byl. Skrze něho a snímavě je tvoje všechna čest a sláva, Bože, Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Vyprodanému sálu Dolnobojanovského obecního domu předvedl divadelní spolek premiérové představení hry Soudce v nesnázích. Tato britská komediální hra je ve světě ceněna za spojení situační a konverzační komiky. Tak to se můžeme vzít, ne? Pod režijním vedení Markéty Malánikové předvedli herci z divadelního spolku Dolní Bojanovice takové výkony, díky kterým zaplněný sál burácel smíchy. Jak se vám líbilo dnešní divadlo? No, líbilo se mně moc, protože je to moje nevěsta, hrála to paní jako jedno a vnuk jako toho kluka mladého, tak líbilo se mně to velice. Chodím na představení, když se hrají vždycky. Co říkáte na ten nápad udělat si z rodáku, líbí se vám? Líbí se, ano. Tak se všichni poznáme, nebo kdo se jen dojde, tak se setkáme, si povykládáme třeba, jako poznáme se, daleko jsme se neviděli, jsme se třeba 20 roku, nebo tak, ne, tak že je to fajn. No. Vy jste místní? Nejsou, já jsem z Mikulčic, ale jako pocházím z Bojanovic. Připravit 3 dny plné oslav a kulturního programu bylo náročné jak pro samotné organizátory, tak pro protagonisty jednotlivých kulturních vstupů. Bylo zapotřebí kontaktovat rodáky žijící mimo Dolní Bojanovice a připravit samotný program, který byl celý v režii místních kapel, zpěváků, hudebníků a herců. Abych pravdu řekla, už je to po třetí, co já si pamatuju, po první jsem byla ještě svobodná, tak to bylo tehdy moc lidí, ty starší víc na to, tak jak kdyby si potrpěli na kroje a potom bylo, myslím, že v 70. roku byl první, potom si chlapci udělali, že by si mohli sejít starci a při té příležitosti udělali 800 roků, jako aj obce, nebo teda dědiny našej a včera teda za těch 20 roků, no ještě ty, co žijou, tak se chceli rádi setkat s těma staršíma lidma. Těším se na to, protože mám sourozenců všech venku z dědiny, takže se na nich těším. Jak. A vůbec mám ráda přátelé, které mám venku, také sestřenice a rodina, takže se těším, že se spolu všichni sejdeme během těchto 3 dní krásných. Doufám, že nám bude vám dopřávat pěkné počasí. A můžu říct, že je to velice náročné, hlavně pro těch, co to organizují a pro těch, co to připravují. Stráví se na tom hodně hodin, aby já bych ráda, aby to ocenili i druzí, zvlášť ty, co sem dojedu.
Program pátečního večera byl věnován bluegrassu, folku a rocku v podání místních kapel, které zahrály v areálu základní umělecké školy. Večerní zábavu rozproudily skupiny Jama, Šroti, Modrá pečeť a Želví nervy. Současně u restaurace Mlín hrála cymbálová muzika Grajcar, která zábavu rozvířila do pozdních ranních hodin.